Dobrý den, přátelé. Je 22. srpna 2021 a máme tady další výprodej exotických rostlin. Takže co nám ještě zůstalo? Yucca rostrata, cca kmen 10-15 cm. Možná taky přemýšlíte o sazení palmy do zahrady. Mám dotazy, že se toho prostě lidi bojí. Ale vidíte, mám v zahradě sazeno 10 palem. A naše nadmořská výška je 390 metrů nad mořem. Takže vidíte, že i v této nadmořské výšce se dají palmy pěstovat. Takže stačí sadit první palmu, nebát se toho a pak už to jde samo. Tak máte první palmu, chcete druhou, třetí a už to prostě frčí. Tady máme ještě ve výprodeji nějaké bambusy. Ty jsou přímo mrazuzdorný. Takže ani nepotřebují nějakou ochranu. Je to přímo bambus Fargesia Winter Joy. A má až do minus 30. Takže bez jakékoliv ochrany dáte do země, akorát na zimu dobrý svázat, aby se nepolámal. Takže to tady mám asi 5 kousků ve výprodeji. Ještě nám zůstalo... Jo, asi 3 kusy fíkového stromu. Mrazozdornost do minus 15 v našich podmínkách. Téměř bez jakékoliv ochrany, když by byly 20° mrazy, dáváme na ně dextily, může se za to hodit i kabel, jak kdo chce, ale i v takové nadmořské výšce prostě fíkový strom roste. Takže prostě jen se toho nebát. Hodně lidí mě kontaktuje, hodně lidí mě píše, že mají prostě strach, že to zmrzne. Jestli jsem o nějakou palmu přišel, cca co s palmama začínám ve volné půdě, přišel jsem akorát po jednu a to ještě nebyl problém s mrazem, ale byl problém s vlhkostí. Takže kořeny dostaly plíseň, jinak jsem v životě o palmu nepřišel, aby mě zmrzla. Musíte prostě se tomu věnovat. Samoregulační kabely, nebo skleníky z makrónu, záleží podle toho, jakou mrazuzdornost ta palma má. Ale o tom musím točit různý videa, ještě uděláme před zimou další, přesně na každou palmu. Jakou mám mrazozdornost, co potřebuje, jestli potřebuje skleník z makrónu, jestli jí stačí samoregulační kabely. Takže pokud má někdo zájem, kontakt na můj Instagram bude dole pod videem. Zdravím všechny milovníky exotických rostlin, všechny palmiáře, palmiářky a zatím ahoj!